kopečka, hore do kopečka a za ránek žalovat nás. Láš bera, všem zámku já jdu žalovat na svoju. Žaluj beránku na svoju kam, ti ubije věnec rozmarí. Žaluj beránku, ty jsi volaka z Metina, počívaj masem. Ona ti ubije rozmarínku. To je konec, ale pane Lorenz, vždyť už máme jenom dosadit ty okna a dozdit komín. Nepřipadá v úvahu, já jsem skončil. Nechybí vám nic. Piva tu nejsou. Pane Lorenz, vždyť už jenom začistíte stěny a ohodíte strop. Ne, strčte mě domů a konec. Nechte toho houpání.